Ahoj, vítám vás u další video odpovědi. Tak začneme. Miss Lien se ptá, proč máš ráda Five Angels nebo tu druhou skupinu? Takže Five Angels mám ráda, protože mají krásné písničky, holky jsou dokonalý, mají dobré koncerty, prostě se mi líbí úplně všecko. A jsou originální. A tu druhou skupinu asi myslíš Diamond Cats, tak ty už neposlouchám. Maybelline se ptá, jak dlouho máš blog a proč jsi ho založila. Takže blog mám od roku 2010, od ledna, a založila jsem si ho, protože já jsem vždycky měla strašně moc blogů a všechny byly jen o takových jako pixelkách, kusovkách a tak. A potom mě to přestávalo bavit, tak jsem si rozhodla založit blog o něčem, co mě zajímá, tak jsem ho založila o Diamond Cats a o Five Angels. O Diamond Cats už mi to přešlo, ale o Five Angels je pořád co psát a strašně mě to baví. Další otázka je od Just Caroline. Jak dlouho máš web? Tak to už jsem říkala. A co od něj očekáváš? Já od něj neočekávám nic jakože extra, ale budu ráda, když budu mít návštěvníky, kteří se sem budou rádi vracet, když je budu bavit blog, číst články a tak. Další Mickey 5A se ptá, jak se máš? Takže mám se super. Vivi Věruli se ptá, jak se máš? Super. Tvoje nejčlenka Tereska a Angie. Tvoje nejbarva modrá, fialová a růžová. Tvoje nejpísnička od Five Angels. Takže teď se mi hodně líbí Tak díky a Forward Domination. Co říkáš na videoklip na Forward Domination? Takže videoklip se mi líbí, je moc pěkný, akorát někdy nestíhám vnímat všechno, co se tam děje, protože to strašně rychle bliká. Jaké věci máš od Andílku? Takže toho je víc, mám CD Live, CD Krásný den, propisku, buton, deníček, dopisky, fotky, články z časáku, je toho strašně moc. Líbí se ti můj blog? Na tvůj blog chodím docela často a moc se mi líbí. Kristýnka se ptá, chtěla bys být spolumajitelka mojeho blogu, prosím. Promiň, ale ne, protože jsem ráda, že zvládnu ten můj blog. Terka, proč si mi neudělala slibovaný design? Takže já se moc omlouvám, jestli jsem ti ho někdy slibila, protože teď o prázdnách vážně nemám čas, tak mi napiš na e-mail diamondcats.5angels@seznam.cz a já ti ho udělám. A promiň. Andulka se ptá, nejblogy. Takže Smartest, Mi a Anges, pak všechny oficiální klubíky, já a Terinka, všechny SVčka, prostě úplně vše. Líbí se mi jich víc. Jaký máš názor na Dianku Kalaš? Takže Dianka úplně moc hezky zpívá a myslím si, že to dotáhne v životě daleko, když se bude hodně snažit. Kdyby byl koncert v Kyjově, šla bys? Takže šla bych na 100%. Od kdy posloucháš Five Angels? Takže poslouchám je nejvíc od té doby, co tam byly nové členky, ale poslouchala jsem chvíli i ty staré, ale potom se brzo vyměnily a tak jsem se začala zajímat o ty nové. Stydíš se někdy za to, že je posloucháš? Takže já, protože mi 15, tak já to radši spolužákům nebo ostatním moc neříkám, protože mám strach, že by se mi třeba vysmáli, že poslouchám malé děti. Ale přitom Five Angels jsou jenom třeba Wendy a Míša jenom o rok mladší než já, ale prostě ostatní na ně mají třeba jiný názor, takže já s tím radši moc nevychloubám. A říká ti někdo nebo nadává ti, že je posloucháš, takže ne, protože já se to vlastně snažím skrývat, já to ani nikomu moc neříkám. Budeš mít na blogu nějakou mega soutěž? Takže měla jsem tady VGS,
ale do druhého kola mi výtvor poslalo strašně málo lidí, takže to asi zruším, protože to nemá cenu. Nebo možná to obnovím po prázdninách, protože chápu, že o prázdninách jsou třeba někteří na dovolené a tak. A jinak určitě vymyslím nějakou novou soutěž. Andy Blogy se ptá, jaká členka je tvá nej, to už jsem říkala, co si myslíš o Wendy. Takže Wendy je taká tichá, ale jinak je strašně milá k fanouškům, usměvavá, přijde mi strašně hodná. Co si myslíš o Míše? Míša je chytrá a myslím si, že je to super kámoška. Co si myslíš o Angie? Takže to je naše modelka, je strašně roztomilá a taková milá, no. Co si myslíš o Nikči? Takže Nikča je strašně ukecaná a praštěná v dobrým slova smyslu. A myslím si, že je super. Co si myslíš o Tess? Tereska je taky ukecaná, vtipná a moc hodná. Prostě všechny jsou super. Posloucháš Diamond Cats. Takže Diamond Cats už neposlouchám, či jsem je poslouchala. Jestli jo, tak koho máš nej? Měla jsem nej Kristinku a Týnu. Máš deníček o Five Angels? Mám. Kupovala si už něco z e-shopu, kupovala jsem si CDčka. A jinak jsem si ty ostatní věci koupila třeba na koncertě a tak. Byla jsi na koncertě Five Angels, takže ano, byla. Kdo se podle tebe nejoblíká? Mně se líbí, prostě každý má svůj styl a všechny styly jsou úplně úžasné, takže mně se líbí všechny. Vlasy. Mně se líbí Wendy vlasy, protože má hodně dlouhé, ale nebo Míši, prostě každá má něco do sebe, no. Máš bráchu nebo ségru? Nemám, jsem jedináček. Tesik se ptá, ahojky, jak je, takže super. Myslíš si, že mají holky už měsíčky? Tak to opravdu netuším, ale jakože třeba Wendy a Míši už 14, tak jako je to možné, ale na to se jich vážně ptát nebudu. Koho máš nejradši? Nejradši mám Angie a Teresku. Tak děkuji všem za otázky a doufám, že se vám tahle video odpověď líbila. Tak ahoj.